nejdřív to bude básnička vánoční. Když se blíží Vánoce a poletlí vločky, když se peče cukroví pro děti, psy a kočky, když se všichni sejdou doma, nevytáhnou paty, přišel zase poroce, řečel štědrý zlatý, držíme se za ruce, a zpíváme tiše, koledy jsou písničky vánočního pliše. Už celou na gespánku a stromek lesem voní, do snu tisíc zvonečku všem lidem tu noc zvoní. Dobře, teď bude písnička vánoční. Viktor tady ode mě se dostane do ruky. A můžeme. Měneček.